Víš, že je těhotná, že jo? Už nějakou dobu. Dlouho předtím, než se vůbec zasnoubili. Tahle slova změnila všechno. Ne pro mě, ale pro muže, který zahodil 7 let manželství. Jako by to nebylo nic víc než nepohodlí. Můj telefon nepřetržitě vibroval už poslední hodinu. Jeho jméno se znovu a znovu objevovalo na displeji s naléhavostí, jakou za celé naše manželství ani jednou neprojevil. Zírala jsem na něj, sledovala, jak se hovory valí jeden za druhým a cítila něco, co jsem nečekala, že vůbec pocítím. Nic. Naprosté nic. Jmenuji se Julie a je mi 31 let. Před 3 měsíci jsem dokončila rozvod s Brandonem, mužem, kterého jsem milovala od svých 22 let. Seznámili jsme se na narozeninové oslavě společného přítele v Louisville, Kentucky, kde jsme oba vyrostli. Byl okouzlující, sebejistý a uměl mi dát pocit, že jsem jediná žena v celé místnosti. Bezmezně jsem v něj věřila. Věřila jsem v nás. A dlouho jsem si myslela, že i on věří v nás. Do Charlotteu, North Carolina, jsem se přestěhovala přesně 6 týdnů poté, co jsem podepsala závěrečné papíry. Byt, který jsem našla, byl malý, ale plný denního světla, ukrytý v klidné čtvrti, kde nikdo neznal mé jméno ani můj příběh. Tu anonymitu jsem zoufale potřebovala. Zpátky v Louisville, kamkoliv jsem se otočila, všude byly připomínky života, který jsem s Brandonem vybudovala. Života, který se tak spektakulárně zhroutil ve chvíli, kdy jsem zjistila, že má už téměř 2 roky poměr se ženou jménem Vanessa. Samotné odhalení bylo až trapně klišé. Pozdně večerní textová zpráva, která vyskočila na jeho telefonu, když byl ve sprše. Nebrouzdala jsem mu v telefonu, jen jsem seděla na kraji naší postele a čekala, až skončí, abychom se podívali na film, jako jsme to dělávali každý pátek večer. Ale byla tam, zářící v temnotě naší ložnice. Nemůžu se dočkat, až tě zítra uvidím, už teď se mi stýská. Když jsem ho s tím konfrontovala, ani se nepokusil to popřít. To na tom bylo možná vůbec nejvíc zničující. Podíval se na mě s něčím, co se podobalo úlevě, jako by ho mé zjištění konečně zbavilo břemene předstírat, že mě miluje. Řekl mi, že už roky není šťastný. Řekl mi, že ho Vanessa chápe způsobem, jakým já nikdy nemohla. Řekl mi, že jsem se stala předvídatelnou, nudnou, někým, z koho vyrostl. Tato slova bolela víc než samotná nevěra. A pokud jste se taky někdy potýkali s nevěrou, neváhejte dát odběr. Taky mi napište, odkud se díváte a kolik je u vás hodin. Díky. Muž, kolem kterého jsem vystavila celý svůj dospělý život, mě zredukoval na pouhou etapu, kterou překonal. Hned následující týden jsem podala žádost o rozvod. Řízení bylo rychlé a překvapivě bez odporu. Brandon chtěl ven tak moc, že téměř se vším souhlasil, jen aby proces urychlil. Nechal si dům, který jsme spolu koupili 3 roky předtím, ten s verandou kolem dokola a zahradou, kterou jsem vlastnoručně osázela. Já si vzala svoje auto, svoje úspory a tolik důstojnosti, kolik se dalo z trosek našeho manželství zachránit. Stěhování do Charlotteu byl můj způsob, jak úplně začít znovu. Zajistila jsem si přeložení v rámci své firmy Larks & Finch, středně velké společnosti v oboru interiérového designu, kde jsem posledních 5 let pracovala jako projektová koordinátorka. Kancelář v Charlotteu byla menší, ale nabízela mi nový začátek, šanci znovu vybudovat svou identitu mimo roli Brandonovy manželky. První týdny byly brutální. Většinu večerů jsem trávila sama ve svém novém bytě, obklopená krabicemi, které jsem se nedokázala přimět vybalit, a přemýšlela, jestli jsem se opravdu rozhodla správně. Byly noci, kdy bylo ticho tak dusivé, že jsem začala zpochybňovat všechno, co jsem si myslela, že o sobě a své hodnotě vím. Ale pomalu se něco začalo měnit. Začala jsem si vybavovat, kým jsem byla před Brandonem, ambiciózní ženou se sny, které sahaly mnohem dál, než jen k tomu být něčí partnerkou. O jeho zasnoubení s Vanessou jsem se dozvěděla přes sociální sítě. Samozřejmě jeden z našich společných přátel napsal pod jeho oznámení blahopřejný komentář a algoritmus se postaral o to, abych ho viděla okamžitě.
Brali se už 3 měsíce po finalizaci našeho rozvodu. Ta rychlost by měla bolet víc, než bolela, ale do té doby jsem už začala chápat, že jejich vztah se budoval celé roky, zatímco já zůstávala v blažené nevědomosti a hrála roli oddané manželky v manželství, které existovalo jen v mé představě. Dnes večer se konala zkouška svatebního obřadu s večeří. Věděla jsem to, protože mi to mezi řečí zmínila jedna další společná kamarádka, Chloe, během telefonátu na začátku týdne. Nechtěla mi ublížit tím, že to vytáhla. Chloe byla vždycky chycená uprostřed. Kamarádka s oběma z nás už od vysoké školy, která se zoufale snažila zůstat neutrální v situaci, kde to bylo prakticky nemožné. Řekla mi, že svatba je naplánovaná na zítřejší odpoledne v nějakém luxusním podniku v centru. Řekla mi, že Vanessa na ničem nešetřila. Řekla mi, že Brandon vypadá šťastně, i když v jejím hlase byla znatelná váhavost, která naznačovala, že o tom sama není úplně přesvědčená. Smířila jsem se s tím, nebo jsem si to aspoň myslela. Seděla jsem ve svém novém obýváku se sklenicí vína a knihou, o které jsem jen předstírala, že ji čtu, a cítila jsem se od té životní kapitoly zvláštně odpojená. Brandon si bral jinou ženu a já byla v pořádku, víc než v pořádku. Začínala jsem se po letech znovu cítit sama sebou. A pak mi začal zvonit telefon. První hovor přišel přesně ve 8 hodin, 47 minut večer. To načasování si pamatuji, protože jsem se zrovna podívala na hodiny na zdi a přemýšlela, jestli mám ještě dost energie na vybalení další krabice před spaním. Když jsem na displeji uviděla Brandonovo jméno, předpokládala jsem, že jde o omyl, náhodné vytočení z kapsy nebo nějakou krutou kosmickou shodu okolností. Od chvíle, kdy byl náš rozvod dokončený, jsme spolu nemluvili. Tehdy volal jen proto, aby potvrdil, že papíry byly zpracovány a my se oficiálně můžeme rozejít každý svou cestou. Hovor jsem nechala spadnout do hlasové schránky. Druhý přišel o 30 vteřin později, pak třetí, pak čtvrtý. Ve chvíli, kdy mi telefon zazvonil 8krát v méně než 10 minutách, jsem věděla, že je něco špatně. Brandon byl mnoho věcí, ale vytrvalý obvykle nebýval. Během našeho manželství jsem to byla já, kdo se honil, kdo navazoval kontakt, kdo se snažil udržet spojení, když se on stahoval do sebe. Nikdy mě nepronásledoval s takovouhle zoufalou naléhavostí. Položila jsem telefon displejem dolů na konferenční stolek a snažila se soustředit na knihu. Ať už řešil jakoukoliv krizi, už to nebyl můj problém. 7 let jsem trávila tím, že jsem jeho problémy dělala svými, jeho stres svým stresem, jeho štěstí měřítkem vlastní hodnoty. Tohle období bylo pryč, jenže hovory nepřestávaly. Když jsem tam seděla a poslouchala, jak telefon vibruje o dřevěný povrch, přistihla jsem se, že vzpomínám na pomalou smrt našeho manželství. Známky byly přítomné celé roky, drobečky nezájmu, které jsem úmyslně přehlížela, protože přiznat si je by znamenalo přiznat si neúspěch. Byly tu pracovní cesty, které byly čím dál delší a častější. Pozdní návraty z práce, které nikdy úplně nedávaly smysl. Způsob, jakým sebou téměř neznatelně škubl, kdykoliv jsem se ho dotkla, jako by se moje náklonnost stala obtíží, ne útěchou. Na všechno jsem si vymýšlela omluvy. Pracovní stres, říkala jsem si. Tlak z jeho zaměstnání v marketingové agentuře, kde se postupně vypracoval až na vedoucího manažera pro klientské účty. Procházeli jsme si jen těžším obdobím, jako každý pár. Všechno se zlepší, až skončí to hektické období. Až uzavře ten velký obchod, až konečně pojedeme na tu dovolenou, kterou jsme rok co rok odkládali. Dovolená se nikdy neuskutečnila. Stejně tak se nikdy nezlepšil náš vztah. Místo toho jsem sledovala, jak se muž, kterého jsem milovala, pomalu mění v cizince, který obýval druhou polovinu naší postele. V někoho, koho jsem přestávala poznávat a kdo zjevně už nechtěl být poznáván mnou. Emocionální manipulace byla nenápadná, ale neustálá. Měl zvláštní talent přimět mě cítit, že každý problém v našem manželství je nějakým způsobem moje vina. Byla jsem příliš potřebná, příliš emotivní, příliš náročná na jeho pozornost.
Když jsem vyjádřila obavy o naši intimitu, obvinil mě, že jsem posedlá fyzickým ujištěním. Když jsem navrhla párovou terapii, zasmál se a řekl, že jsem přehnaně dramatická. Když jsem plakala, odcházel z místnosti, neschopen nebo neochoten být svědkem bolesti, kterou mi způsoboval. Naučila jsem se zmenšovat sama sebe, abych se vešla do jeho lhostejnosti. Přestala jsem žádat o společné večery, protože vždycky našel nějakou výmluvu, proč je zrušit. Přestala jsem se ho dotýkat jako první, protože odmítnutí už bylo příliš bolestivé. Přestala jsem se s ním dělit o svoje úspěchy v práci, protože si nevyhnutelně našel způsob, jak je zmenšit, jak mi připomenout, že jeho kariéra je ta důležitá, ta, která si žádá přednost. Ve chvíli, kdy jsem objevila jeho nevěru, byla jsem už jen stínem ženy, kterou jsem kdysi byla. Vanessa nebyla jen ta druhá. Byla katalyzátorem, který mě konečně donutil vidět naše manželství takové, jaké ve skutečnosti bylo. Jednostrannou oddaností někomu, kdo mě přestal milovat dávno předtím, než začal milovat ji. Hlasové zprávy se začaly hromadit. Viděla jsem, jak se na displeji zvyšuje číslo upozornění. Každá nová zpráva byla dalším svědectvím o chaosu, který se zřejmě odehrával na té zkoušce svatebního obřadu. Část mě byla zvědavá, to nebudu popírat. Po letech ignorování a schazování bylo zvráceně uspokojující vědět, že teď je to Brandon, kdo zoufale touží po mé pozornosti, ale vzdorovala jsem pokušení si je poslechnout. Cokoliv mi chtěl říct, mohlo počkat. Nebo ještě lépe, mohlo to zůstat navždy neslyšeno. Zpráva vyslaná do prázdna ženě, která už neexistovala. Vzpomněla jsem si na náš poslední rozhovor předtím, než jsem opustila Louisville. Bylo to den poté, co jsem dokončila stěhování svých věcí z našeho domu. Domu, který se měl stát jeho a Vanessiným hnízdem lásky. Volal, aby se zeptal, jestli jsem si vzala keramickou vázu, kterou nám jako svatební dar dala jeho matka. Nevzala. Záměrně jsem nechala všechno, co nás spojovalo, za sebou. Nechtěla jsem žádné fyzické připomínky života, který jsme sdíleli. Poděkoval mi tónem zcela prostým emocí a popřál mi hodně štěstí způsobem, který působil naučeně, jako nacvičená fráze navržená tak, aby vytvořila dojem uzavření bez jakéhokoliv skutečného uznání toho, co mi udělal. Zavěsila jsem s pocitem prázdnoty a přemýšlela, jestli jsem toho muže vůbec někdy doopravdy znala, nebo jestli jsem byla jen zamilovaná do projekce toho, kým jsem chtěla, aby byl. A teď, o 3 měsíce později, mi neustále volal z večera, který měl být jedním z nejšťastnějších v jeho životě. Ironie mi neunikala. Strávila jsem roky tím, že jsem se snažila přimět toho muže, aby mě upřednostnil, aby tu pro mě byl, aby mi ukázal, že na našem vztahu záleží. A teď, v předvečer jeho svatby s jinou ženou, nemohl přestat volat. Telefon znovu zavibroval. Na displeji se objevilo další oznámení o nové hlasové zprávě. Dopila jsem víno a šla spát. Ráno jsem se probudila ke 23 zmeškaným hovorům a 14 hlasovým zprávám. Telefon vibroval tak vytrvale celou noc, až jsem ho nakonec přepnula do tichého režimu a strčila pod polštář na druhé straně postele, aby mě nerušil ve spánku. Ať už Brandon řešil cokoliv, muselo to počkat, dokud si neudělám kávu. Když jsem stála ve své malé kuchyni a vařila si konvici silné tmavě pražené kávy, konečně jsem si dovolila přiznat podivné zaškubání úzkosti v hrudi. Tohle množství vytrvalosti bylo bezprecedentní. Dokonce i v těch nejhorších chvílích našeho manželství Brandon nikdy neusiloval o kontakt s takovouhle jednostrannou zarputilostí. Muselo se stát něco opravdu velkého na té zkoušce svatebního obřadu. Něco, co s ním otřáslo natolik, že strávil celou noc snahou dovolat se své bývalé manželce. Nalila jsem si kávu a posadila se ke kuchyňskému stolu, zírala na svůj telefon, jako by to byla časovaná bomba. Racionální část mého mozku mi říkala, abych to úplně ignorovala. Ať už Brandon prožíval jakoukoliv krizi, byl to teďka jeho problém, ne můj. Strávila jsem roky tím, že jsem do sebe nasávala jeho chaos, dělala z jeho naléhavých problémů své vlastní, odkládala všechno,
kdykoliv potřeboval oporu, kterou mi nikdy neoplatil. Vydřela jsem si právo se odpojit. Jenže zvědavost je mocná síla. Po 7 letech s někým si vypěstujete intimní porozumění jeho vzorcům chování, reakcím, konkrétnímu rytmu jeho paniky. A samotný počet těch hovorů naznačoval něco mnohem vážnějšího než nervozitu před svatbou nebo obyčejnou svatební trému. Vzala jsem telefon do ruky a otevřela hlasovou schránku. První zpráva byla sotva srozumitelná. Brandonův hlas zněl napjatě, téměř bez dechu. Slova se mu drala přes pusu v přívalu jen stěží zvládané hysterie. Julie, prosím, zavolej mi zpátky. Vím, že se mnou asi nechceš mluvit, ale já s tebou opravdu potřebuju mluvit. Dneska v noci se něco stalo a já nevím, co mám dělat. Prosím, jen mi zavolej. Druhá zpráva byla sice klidnější, ale o nic méně zoufalá. To jsem zase já. Omlouvám se, že tolik volám, ale je to důležité. Dneska večer u večeře vyplavalo něco na povrch a já z toho šílím. Vím, že nemám žádné právo tě o cokoliv žádat, ale fakt potřebuju mluvit s někým, kdo mě zná. Prosím, Julie. Poslechla jsem si ještě 3 další zprávy, každou naléhavější než tu předchozí, každou vykreslující obraz muže, kterému se svět najednou sesunul pod nohama. Pořád dokola se odkazoval na něco, co vyšlo najevo, na něco, co někdo řekl, ale ani jednou výslovně neřekl, o co šlo. To tajemství ho očividně zevnitř rozežíralo a nějaká zvrácená část jeho mysli uvěřila, že já, jeho bývalá manželka, jsem ta správná osoba, která mu má pomoct zpracovat bombu, jež vybuchla uprostřed jeho oslavy. Ta drzost byla skoro obdivuhodná. Tohle byl muž, který celé roky schazoval moje emocionální potřeby, který mi říkal, že jsem přehnaná, kdykoliv jsem vyjádřila obavy o náš vztah, který vedl 2letý románek a přitom mě nechával cítit se jako blázen pokaždé, když jsem tušila, že je něco špatně. A teď ode mě očekával, že budu jeho emocionální oporou v noci před jeho svatbou se ženou, se kterou mě podváděl. Odložila jsem telefon a napila se dlouze kávy, nechala hořké teplo, aby mě ukotvilo v přítomném okamžiku. V mém bytě bylo ticho. Ranní světlo pronikalo záclonami v měkkých zlatavých pruzích. Zvenčí jsem slyšela vzdálené zvuky probouzejícího se Charlotteu, auta projíždějící po ulici pod oknem, zpěv ptáků v korunách stromů lemujících naši čtvrť. Tohle byl teď můj život. Ten klidný, nezávislý život, který jsem si vytesala z trosk po jeho zradě. Kolem poledne mi telefon zazvonil znovu. Tentokrát to nebyl Brandon, ale Chloe. Zvedla jsem to okamžitě, vděčná za spojení, které v sobě neneslo tíhu mého ztroskotaného manželství. Ahoj, co se děje? Julie, nebudeš věřit, co se včera večer stalo. Chloin hlas byl směsicí nevíry a sotva potlačovaného vzrušení. Já bych ti to asi ani neměla říkat, ale ty máš právo to vědět. Žaludek se mi stáhl. Co se stalo? Dobře, takže jsme byli na té zkoušce s večeří, jo? Všechno probíhalo v pohodě. Proslovy, přípitky, šampaňské teklo proudem. A pak se zvedl Brandonův bratranec Aaron. Pamatuješ si ho? Ten, co na rodinných akcích vždycky pije víc, než by měl. Postavil se, že pronese přípitek. A Julie, přísahám, celá místnost stichla. Stiskla jsem telefon v ruce ještě pevněji. Co řekl? Udělal takovou poznámku o tom, jak budou Brandon a Vanessa skvělí rodiče. A všichni se zasmáli, protože si prostě mysleli, že mluví o budoucnosti. Jenže on pak řekl něco jako: Myslím, že už jste stejně v půlce cesty, ne? Kdy má to miminko vlastně termín? Ta slova mě zasáhla nečekanou silou. Je těhotná. Byla těhotná Julie. O to jde, pokračovala Chloe. Zjevně je těhotná už měsíce, dávno předtím, než se vůbec zasnoubili. Někteří lidi u stolu si tam nahlas počítali a vycházelo jim úplně jasně, že byla těhotná, zatímco si byla s Brandonem ještě vdaná a jako výrazně těhotná. Seděla jsem v ohromeném tichu a snažila se tu informaci zpracovat. Časová osa najednou dostala děsivě jasné obrysy. Ukvapené zasnoubení, rychlá svatba, Brandonovi zoufalé včerejší hovory. Právě se spolu s ostatními u toho stolu dozvěděl, že jeho nová snoubenka celou dobu
zatajovala skutečný časový rámec svého těhotenství. Julie, jsi tam? Jsem, vypravila jsem ze sebe. Jen potřebuju chvíli. Je mi to líto, asi jsem ti to neměla říkat takhle, ale myslela jsem, že si zasloužíš vědět, co se děje. Brandon vypadal, že se každou chvíli pozvrací, když mu došlo, co Aaron omylem prozradil. Vanessa brečela a snažila se to nějak uhrát, ale to tajemství je venku. Teď už to ví všichni. Poděkovala jsem Chloe za telefonát a ukončila hovor. Hlavou se mi honily souvislosti, se kterými jsem vůbec nepočítala. Brandonovi hovory najednou dávaly smysl. Nekontaktoval mě proto, že by se mu stýskalo nebo že by litoval svých rozhodnutí. Ozýval se, protože se mu právě zhroutilo celé vyprávění, které si o sobě vystavěl. A já byla jediný člověk, který mohl potvrdit, jestli jeho nejhorší podezření jsou pravdivá. To dítě možná není jeho. Telefon znovu zavibroval. Další hovor od Brandona. Tentokrát paniku v mé hrudi vystřídalo něco úplně jiného. Něco, co nebezpečně připomínalo zadostiučinění. Textová zpráva přišla přesně ve 2:17 odpoledne, zrovna když jsem si sedala ke zpožděnému obědu, na který jsem vlastně ani neměla chuť. Slova na displeji byla jednoduchá, ale nesla v sobě tíhu, kterou jsem po 7 letech manželství dobře poznávala. Potřebuju s tebou naléhavě mluvit. Prosím, Julie. Vím, že si to nezasloužím, ale prosím, dej mi 5 minut. Přečetla jsem si zprávu 3krát a s každým přečtením v ní vystupovaly nové vrstvy ironie. Naléhavě. To slovo mi poskakovalo v hlavě jako pingpongový míček. Celé roky byly moje emocionální potřeby vším možným, jen ne naléhavé. Kdykoliv jsem ho prosila o pozornost, o přítomnost, o obyčejné uznání toho, že existuji jako víc než jen pohodlná domácí partnerka, našel si způsob, jak to zlehčit a odvést řeč jinam. Moje obavy nikdy nebyly naléhavé, moje pocity nikdy nebyly prioritou, ale teď, když čelil následkům vlastních rozhodnutí, najednou bylo všechno naléhavé. Položila jsem telefon a odstrčila od sebe salát, o jídlo jsem už neměla sebe menší zájem. Zadostiučinění, které jsem cítila předtím, se začínalo měnit v něco mnohem složitějšího. Nechtěla jsem už pro toho muže nic cítit. Poslední 3 měsíce jsem tvrdě pracovala na tom, abych rozplétala svoje emoce od těch jeho, abych si vytvořila smysl pro já, které existuje nezávisle na našem ztroskotaném manželství. A přesto tu byl zase. Vtahoval mě zpátky do své oběžné dráhy zoufalými zprávami a vystrašenými vzkazy v hlasové schránce. Jenže emocionální manipulace nezmizí jen proto, že vztah skončí. Strávila jsem tolik let laděním svých reakcí podle Brandonových potřeb, že ve mně někde hluboko v nervové soustavě pořád škrtal reflex utěšit ho. Naučené chování, se kterým se moje racionální mysl zoufale snažila bojovat. Bylo mu zle, trpěl a nějaká zbytková část mě ho pořád chtěla zachraňovat. Ale já už mu nic nedlužila. Vzala jsem telefon a napsala odpověď, záměrně stručnou. Co chceš, Brandone? Jeho odpověď přišla během několika vteřin, jako by celou dobu civil na displeji a čekal na jakýkoliv náznak reakce. Můžu ti zavolat, prosím? Vím, že svatba je za pár hodin, ale já ztrácím rozum a potřebuju mluvit s někým, kdo ke mně bude upřímný. Svatba se pořád konala. Navzdory tomu, jaká bomba vybuchla na zkoušce s večeří, navzdory tomu, že se ukázalo, jak Vanessa zatajovala skutečnou časovou osu svého těhotenství, měl zjevně Brandon pořád v úmyslu si ji za pár hodin vzít. Ta absurdita mě málem přiměla se nahlas rozesmát. Chystal se právně spojit svůj život se ženou, jejíž podvod byl právě odhalen před všemi, které znají, a jeho reakcí na to bylo zavolat své bývalé manželce pro emocionální podporu. Vzpomněla jsem si na všechny ty chvíle během našeho manželství, kdy jsem já prosila o takovýhle přístup do jeho vnitřního světa. Na noci, kdy jsem ho žádala, aby se mi svěřil, co cítí, a narážela jen na zdi a vyhýbání. Na rozhovory, při kterých jsem se mu do detailu svěřovala se svými strachy a nejistotami, a na oplátku dostala jen prázdné, shazující fráze. Nikdy mě k sobě nepustil. Ne doopravdy. A teď,
Když se konečně začal lámat, očekával, že budu stát na druhé straně dveří a trpělivě čekat. Nejsem tvoje terapeutka, Brandone, napsala jsem zpátky. A už nejsem tvoje manželka. Ať prožíváš cokoliv, musíš si to vyřešit sám. Telefon se okamžitě rozezněl. Zírala jsem na jeho jméno poblikávající na displeji a cítila ten starý vnitřní boj. Část mě to chtěla zvednout, část se chtěla chránit před dalším vtažením do jeho dramatu. Po třetím zazvonění jsem udělala rozhodnutí, které překvapilo i mě. Zvedla jsem to. Julie, díky bohu. Jeho hlas byl rozbitý, zbavený té sebejisté šarmantnosti, která mě k němu kdysi přitáhla. Myslel jsem, že to nezvedneš. Málem ne, odpověděla jsem suše. Máš 5 minut. Dobře, dobře. Slyšela jsem ho, jak se zhluboka nadechl, snaží se sebrat. Předpokládám, že jsi slyšela, co se včera stalo. Chloe tam byla a vím, jak rychle se informace šíří. Slyšela jsem, že tvůj bratranec omylem prozradil časovou osu Vanessy na těhotenství na té večeři. Slyšela jsem, že si tam všichni začali počítat a došlo jim, že byla těhotná, zatímco jsem byla pořád tvoje manželka. Je to ještě horší. Jeho hlas se při posledním slově lehce zlomil. Julie, ona mi tvrdila, že se to dítě počalo v březnu. V březnu tohohle roku. To by znamenalo, že otěhotněla měsíc po finalizaci našeho rozvodu. Jenže včera večer Aaron zmínil něco o tom, že je mnohem dál, než říkala. Mnohem dál. A když jsem jí po večeři donutil k rozhovoru, přiznala pravdu. Ucítila jsem, jak zesílil můj stisk na telefonu. Jakou pravdu? Je těhotná od listopadu. Od listopadu minulého roku, Julie, kdy jsme byli pořád svoji. Kdy mi přísahala, že náš vztah ještě není fyzický, že si jen píšeme, jen se emocionálně zbližujeme. Lhala mi úplně o všem. Listopad. Hlavou mi to projelo rychle, automaticky. Listopad znamenal, že je teď zhruba v 8. měsíci těhotenství, mnohem dál, než by bylo možné po početí až po rozvodu. Listopad znamenal, že zatímco jsem vedle Brandona každou noc spávala, zatímco jsem se zoufale snažila naše manželství zachránit, zatímco jsem pořád věřila, že jeho emocionální odstup je něco, na čem můžeme společně pracovat. Vanessa už v sobě nosila něco, co možná bylo jeho dítě a možná taky ne. Důsledky té skutečnosti se na mě převalily jako vlna. Brandone, voláš mi proto, že si myslíš, že to dítě nemusí být tvoje? Ticho na druhém konci linky bylo odpovědí samo o sobě. Nemůžu uvěřit, že se to děje, řekl nakonec sotva slyšitelným šepotem. Kvůli ní jsem tě opustil. Kvůli ní jsem zničil naše manželství. Přesvědčil jsem sám sebe, že to, co máme, je výjimečné, že je mojí spřízněnou duší, že jsem konečně s někým, kdo mi rozumí. A teďka zjišťuju, že celý základ našeho vztahu byl postavený na lžích. Měla jsem se cítit zadostiučiněně. Tohle byl přesně ten moment, který jsem si nesčetněkrát představovala během temných nocí po odhalení jeho nevěry. Fantazie o tom, jak karma doručí přesně to, co si zasloužil. Ale místo uspokojení jsem cítila podivnou prázdnotu. Tenhle muž mi zlomil srdce a teď někdo lámal to jeho. A já v tom nedokázala najít takovou radost, jakou jsem čekala. Potřebuju něco vědět, Julie, pokračoval dřív, než jsem stihla odpovědět. Když si zjistila, že jsem měl poměr, napadlo tě někdy, že to trvá déle, než jsem přiznal? Že je toho víc, než co jsem ti řekl? Otázka visela ve vzduchu mezi námi jako most mezi jeho minulými lžemi a jeho současným prozřením. Vzpomněla jsem si na všechny noci, kdy jsem ležela vzhůru a přehrávala si naše rozhovory, zkoumala každý podezřelý text a každé nevysvětlené zmizení. Na chvíle, kdy můj instinkt křičel, že je něco špatně, jen aby byl umlčen jeho uklidňováním a mojí vlastní zoufalou potřebou věřit v naše manželství. Podezřívala jsem spoustu věcí, Brandone, řekla jsem, ale ty jsi byl opravdu dobrý v tom, přimět mě pochybovat o vlastním vnímání. Během následující hodiny jsem se o rozpadu Brandonova vztahu s Vanessou dozvěděla víc, než jsem kdy chtěla vědět.
On mluvil a já poslouchala, ne proto, že bych mu něco dlužila, ale proto, že nějaký temný koutek mého srdce potřeboval slyšet, jak důkladně se jeho fantazie zhroutila. Podle Brandona byla konfrontace po té zkoušce s večeří výbušná. Když na Vanessu naléhal, aby řekla pravdu o časové ose těhotenství, zpočátku se zoufale snažila udržet svou lež. Trvala na tom, že se Aaron spletl, že si členové rodiny často pletou data, že je přesně tak těhotná, jak tvrdila od začátku. Jenže Brandon si udělal vlastní propočty, všiml si, jak se její tělo měnilo způsobem, který k její verzi neseděl, a odmítl její zapírání přijmout. Nakonec se zlomila. Přiznala, že je těhotná od listopadu, že o těhotenství věděla celé měsíce předtím, než mu to oznámila, že záměrně načasovala svoje velké sdělení tak, aby se krylo s mým odhalením jejich poměru, aby mohla využít chaosu k tomu, připoutat si ho dřív, než bude mít šanci si všechno rozmyslet. Viděla, jak se jeho manželství rozpadá a rozhodla se pojistit si svou pozici. Použila těhotenství jako záruku, že od ní neodejde tak, jako odešel ode mě. Ale to nebylo to nejhorší. To nejhorší, jak mi řekl Brandon hlasem, který jakoby přicházel z veliké dálky, bylo, že samotné načasování početí bylo nejisté. S Vanessou byl od října předchozího roku, ale v těch prvních měsících zároveň udržovala vztah ještě s někým jiným, s kolegou z práce ve farmaceutické společnosti, kde pracovala v oddělení lidských zdrojů, s mužem jménem Thomas, který byl podle všeho zničený, když s ním skončila, aby se mohla plně zaměřit na budoucnost s Brandonem. Thomas. To jméno pro mě nic neznamenalo, ale pro Brandona zjevně znamenalo všechno. Možnost, že dítě, které Vanessa nosila, může patřit jinému muži, rozstřelila to poslední, co v něm zůstalo z důvěry k ní. Konfrontoval ji kvůli Thomasovi a ona přiznala, že si nemůže být otcovstvím úplně jistá. Slíbila, že po narození dítěte podstoupí test otcovství z deoxyribonukleové kyseliny. Přísahala, že je si téměř jistá, že dítě je Brandonovo a prosila ho, aby svatbu přesto neodvolával. A on o tom uvažoval. Nevím, co mám dělat, Julie, řekl. Jeho hlas se třásl vyčerpáním a zmatením. Svatba je za 3 hodiny. Všechny naše rodiny jsou tady. Utratili jsme několik $1000 za celou tuhle akci. A jedna část mě si říká, že bych to měl prostě dokončit a otázku otcovství řešit později. Ale jiná část má pocit, že kráčím do pasti, ze které už nikdy neuteču. Nemohla jsem uvěřit tomu, co poslouchám. Po všem, co vyšlo najevo, po tom, co se dozvěděl, že žena, kvůli které mě zradil, mu lhala úplně od začátku. Pořád zvažoval, že si ji vezme. Ta myšlenková rozpolcenost byla skoro obdivuhodná. Brandone, proč mi voláš? Zeptala jsem se tónem ostřejším, než jsem zamýšlela. Co si přesně myslíš, že ti v téhle chvíli můžu nabídnout? Odpuštění? Rozhřešení? Jsem poslední člověk na světě, který by ti měl radit, jestli si vzít ženu, se kterou si mě podváděl. Nevím, proč ti volám, přiznal. Vím jen to, že jsi jediný člověk, kdo se mnou bude upřímný. Všichni ostatní tady mají nějakou agendu. Její rodina chce, aby se svatba uskutečnila, aby nemusela řešit skandál kolem zrušené události. Moje rodina je příliš zmatená na to, aby si udělala jasný názor. Moji kamarádi mi říkají, ať uteču, ale ti Vanessu nikdy neměli rádi, takže nedokážu poznat, jestli jsou objektivní nebo jen zaujatí. A ty si myslíš, že já zaujatá nejsem? Ocekla jsem. Brandone, zničil si mi život. Léta si mě nechával cítit se bezcennou. Dovolil si, abych věřila, že rozpad našeho manželství je moje vina, že jsem to já, kdo není dost dobrý, zatímco si celou tu dobu za mými zády budoval život s někým jiným. Jsem asi ta nejvíc zaujatá osoba na planetě, pokud jde o tebe. Já vím, jeho hlas se zmenšil, téměř dětský. Vím, že to, co jsem ti udělal, je neomluvitelné a vím, že nemám žádné právo tě o cokoliv žádat. Ale Julie, ty jsi byla vždycky ta, která mě viděla jasně. I když jsem lhal sám sobě, ty jsi skrz to viděla. Vždycky si poznala, když bylo něco špatně. I když jsem tě donutil pochybovat o vlastních instinktech.
To přiznání dopadlo někde hluboko v mém nitru a zvířilo emoce, o kterých jsem si myslela, že už dávno leží zahrabané. V pokrouceném smyslu měl pravdu. Během našeho manželství jsem měla intuitivní cit pro jeho chování, který on systematicky rozkládal. Vždycky, když jsem vycítila, že něco nesedí, našel způsob, jak mě přimět zpochybnit vlastní vnímání, uvěřit, že moje obavy jsou neopodstatněné, jak mě psychicky dotlačit k tomu, abych přijala vysvětlení, o kterých mi v hloubi duše bylo jasné, že jsou lži. A teď po mně chtěl, abych tu samou intuici použila v jeho prospěch. Co chceš, abych ti řekla, Brandone? Zeptala jsem se. Že by si ji měl vzít, protože už si došel tak daleko? Že bys měl odejít, protože jí nemůžeš věřit? Nemám odpovědi, které hledáš. Tohle je tvoje rozhodnutí, ne moje. Myslíš, že mě miluje? Otázka z něj vyhrkla, jako by ji celou dobu držel pod pokličkou. Myslím jako, doopravdy mě miluje, ne jen ten život, který jí můžu nabídnout, nebo stabilitu, nebo co já vím. Myslíš, že je pod těmi lžemi něco skutečného? Pomyslela jsem na Vanessu, ženu, kterou jsem nikdy nepotkala, ale v mysli si ji přehrála nesčetněkrát od chvíle, kdy jsem zjistila, že existuje. Vždycky jsem si ji představovala jako vypočítavou, bezohledně cílevědomou, někoho, kdo viděl trhliny v mém manželství a bez uzardění je využil ve svůj prospěch. Nikdy mě nenapadlo uvažovat o možnosti, že by Brandona mohla skutečně milovat, že její lži mohly vzejít ze strachu, že o něj přijde, spíš než z čisté manipulace. Na tom ale nezáleželo. Láska postavená na lžích není láska. Je to domeček z karet, který čeká, až se zhroutí. Myslím, začala jsem pomalu, pečlivě volit slova, že si musíš položit otázku, jestli dokážeš strávit zbytek života s někým, kdo už ti prokazatelně lhal o něčem tak zásadním. O dítěti, Brandone. Lhala ti o dítěti. A jestli dokáže lhát o tomhle, o čem všem dalším asi dokáže lhát? Ticho, které následovalo, bylo nejdelší za celý náš rozhovor. Brandon mi volal zpátky o hodinu později. To už jsem se přesunula od kuchyňského stolu na gauč, schoulená s šálkem čaje, který jsem si uvařila spíš kvůli uklidňujícímu teplu v dlaních než z opravdové chuti. Jeho jméno se na displeji objevilo s jakousi samozřejmostí, jako by to bylo nevyhnutelné. Ještě se mnou neskončil. Do svatby nejdu, vyhrkl dřív, než jsem stihla říct halo. Jeho hlas zněl jinak, pevněji, jako by se ranní chaos přetavil v určitý druh jasnozřivosti. Právě jsem Vanese řekl, že se svatba ruší. Tu informaci jsem vstřebávala se směsí úlevy a obav. Jak to vzala? Přesně tak, jak bys čekala. Je hysterická. Její matka na mě v vedlejším pokoji ječí. Její otec mi vyhrožuje, že mě zažaluje o náklady na svatbu, což je absurdní, protože většinu jsem platil já. Ale je mi to už jedno. Nemůžu si vzít někoho, komu nevěřím. A rozhodně nemůžu vychovávat dítě, které možná ani není moje, aniž bych nejdřív znal pravdu. Část mě ho chtěla pochválit, že se konečně rozhodl správně. Jiná část si ale uvědomovala, že to už není moje role. Dnes jsem pro něj byla jakousi nárazníkovou zónou, ale neměla jsem nejmenší zájem stát se jeho trvalou emocionální oporou. Brandone, jsem ráda, že děláš to, co tobě připadá správné, řekla jsem opatrně. Ale potřebuju, abys pochopil jednu věc. Tenhle telefonát, celý tenhle náš dnešní rozhovor, nic nemění mezi námi. Pořád jsme rozvedení. Pořád si mě zradil a až tohle drama skončí, potřebuju, abys respektoval moje hranice a nechal mě být. Já vím, vyhrkl okamžitě. Vím to. Nevolám ti proto, že bych si myslel, že se k sobě můžeme vrátit nebo tak něco. Chápu, že ten vlak už dávno odjel. Volám ti proto, že jsem ti chtěl říct omlouvám se. To slovo mezi námi zůstalo viset. Za 7 let manželství a 3 měsíce po rozvodu se mi Brandon ani jednou neomluvil za svoji nevěru. Vysvětloval ji, racionalizoval, odvracel zodpovědnost, ale nikdy prostě neřekl, že je mu to líto. Poslouchám, řekla jsem, hlas neutrální navzdory zmatku v hrudi. Mýlil jsem se, Julie, ve všem jsem se mýlil. Celý ten románek, všechny ty lži,
to, jak jsem tě nechal cítit se jako blázen pokaždé, když si něco tušila. Přesvědčil jsem sám sebe, že naše manželství je mrtvě a že mám nárok hledat štěstí jinde. Ale pravda je, že jsem ho zabil já. Zabil jsem ho tím, že jsem se z něj už roky předtím emočně stáhl. Tím, že jsem odmítal odvádět práci, kterou si vztahy žádají. Tím, že jsem tě bral jako samozřejmost, zatímco jsem si hledal něco vzrušujícího. Cítila jsem, jak se mi v koutcích očí derou slzy a vztekle jsem je zamrkala zpátky. Nechtěla jsem kvůli němu plakat. Už jsem kvůli tomu muži vyplakala tolik slz, že by z nich byla řeka, možná celé moře. A nezasloužil si ani kapku navíc. Ta věc s Vanessou, pokračoval. Jeho hlas se stišil do zamyšleného tónu. Já si myslel, že být s ní je jiné, protože je výjimečná. Že máme nějaké jedinečné spojení, které jsme ty a já nikdy neměli. Ale teď mi dochází, že to bylo jiné jen proto, že to bylo nové. To vzrušení nebylo o ní. Bylo o novosti, o tajemství, o tom zakázaném adrenalinu. A ve chvíli, kdy to vyprchalo, kdy jsme spolu začali skutečně žít a řešit běžný život místo schovávání se, jsem najednou viděl, že není o nic výjimečnější než kdokoliv jiný. To je bolestné zjištění, řekla jsem, snažit se udržet hlas klidný. Ale je to druh uvědomění, ke kterému jsi měl dojít dřív, než si zahodil naše manželství. Já vím, Bože, já vím. A to nejhorší je, že teď už vidím, že to, co jsem měl s tebou, bylo skutečné. Nebylo dokonalé, ale bylo opravdové. Ty jsi mě milovala způsobem, jakého Vanessa nikdy schopná být nemohla, protože ona pořád jen něco hrála, pořád kalkulovala, jak získat to, co chce. Já byl moc hloupý a moc arrogantní, abych to viděl. Nechala jsem jeho slova převalit se přes sebe, aniž bych na ně hned reagovala. Býval čas, kdyby pro mě tohle znamenalo úplně všechno. Během těch temných týdnů po odhalení nevěry bych dala cokoliv za to, abych od Brandona slyšela, že naše manželství mělo hodnotu, že jsem byla dobrou manželkou, že jeho zrada nebyla odrazem mojí nedostatečnosti. Jenže uplynulo příliš mnoho času. Rána se zatáhla jizvou a jeho slova už nedosáhla do těch citlivých míst, kterých by se kdysi bez problémů dotkla. Brandone, vážím si toho, že tohle všechno říkáš. Opravdu, odpověděla jsem. Ale potřebuju, abys pochopil, že to nemaže, co se stalo. Nemaže to roky emocionálního zanedbávání, ani to zdrcení z poznání, že člověk, kterému jsem nejvíc věřila, mi celou dobu lhal. Omluva je dobrý začátek, ale není to rozhřešení. Neprosím o rozhřešení, řekl tiše. Jen tě prosím, abys uvěřila, že konečně vidím jasně. Možná poprvé v životě. V pozadí hovoru jsem zaslechla zmatek, zvýšené hlasy a zvuk, který zněl jako něčí pláč. Zrušená svatba se očividně měnila v chaos a Brandon stál uprostřed toho všeho, zatímco místo řešení následků volal mě. Zní to, jako bys tam měl co řešit, řekla jsem. Položím to. Počkej, Julie, ještě jednu věc. Odmlčel se a já slyšela, jak těžce polkl. Vím, že nemám žádné právo se ptát, ale až se to trochu uklidní, vzala by si se mnou někdy kávu? Ne proto, abychom se dali dohromady, jen si popovídat. Mám pocit, že ti dlužím víc než jen telefonát. Pomyslela jsem na život, který si buduju v Charlotteu, na tichá rána v mém prosluněném bytě, na práci, ve které se mi daří, na přátelství, která jsem pomalu začínala navazovat s lidmi, kteří nevěděli nic o mém manželství ani o mém rozvodu. Pomyslela jsem na to, kolik úsilí mě stálo vytvořit si od tohohle muže a všeho, co představoval, odstup. Ne, řekla jsem, jemně, ale pevně. Nemyslím si, že by to bylo dobré pro jednoho z nás. Přeju ti všechno dobré, Brandone. Upřímně doufám, že zjistíš, jak to je s Vanessou a dítětem a že najdeš to, co hledáš. Ale já už nemůžu být součástí tvé cesty. Dřív než stačil odpovědět, hovor jsem ukončila. Telefon se znovu rozezvonil téměř okamžitě. Tentokrát jsem ho nezvedla. Dívala jsem se, jak jeho jméno bliká na displeji, dokud nakonec nezhasl. Pak jsem jeho číslo zablokovala. Ať už se na Brandona valily jakékoliv následky, byly to následky, kterým teď musel čelit sám.
Dozvuk toho telefonátu se v mém bytě držel jako kouř ze svíčky, kterou někdo náhle sfoukl. Seděla jsem na gauči celé hodiny, alespoň se to tak cítilo, a zpracovávala všechno, co se stalo. Všechno, co bylo řečeno. Všechno, co se pořád ještě odehrávalo stovky kilometrů daleko v Louisvilleu, kde se zrovna rozpadla svatba mého bývalého manžela. Zablokovat Brandonovo číslo bylo překvapivě snadné. Několik klepnutí na displeji a 7 let společné minulosti se proměnilo v ticho. Žádné další hovory už neprojdou. Žádné další zoufalé vzkazy se nenahromadí v hlasové schránce. Ať už se v jeho životě rozpoutal jakýkoliv chaos, já jsem se z jeho oběžné dráhy konečně, definitivně vyřadila. Zadostiučinění, které jsem čekala, dorazilo pomaleji, než jsem si představovala. Tak dlouho jsem si vysnívala ten moment, kdy si Brandon uvědomí velikost svých chyb. V mých představách se ke mně doplazí, zničený lítostí, jen aby zjistil, že jsem se posunula dál a už je mi to jedno. Skutečnost byla mnohem špinavější, neuspořádanější. Neplazil se zpátky ke mně. Prostě se topil v důsledcích vlastních rozhodnutí. A já byla jen nejbližší záchranný člun, který ho napadl. Jenže já jsem odmítla ho vytáhnout z vody. A to, uvědomila jsem si, byl typ pomsty, který byl uspokojivější než jakákoliv dramatická konfrontace. Zvedla jsem se z gauče a přešla k oknu, odkud byl výhled na panorama Charlotteu zalité odpoledním světlem. Před 3 měsíci jsem do tohohle města přijela, zlomená a nejistá, nesouc tíhu zkrachovalého manželství, jako kámen uvázaný kolem krku. Zpochybňovala jsem všechno, sebe samu, svou hodnotu, svůj úsudek, svou schopnost být milována. Brandonova zrada mi sebevědomí roztříštila tak důkladně, že jsem ženu v zrcadle každé ráno sotva poznávala. Jenže v týdnech po přestěhování se něco změnilo. Pomalu, bolestně jsem začala znovu skládat samu sebe z trosek, které po sobě zanechal. Vrhla jsem se do práce v Larks & Finch, kde jsem si vysloužila uznání za svůj podíl na velkém komerčním projektu, který ohromil i starší partnery. Začala jsem znovu běhat. Koníček, který jsem za manželství opustila, protože si Brandon stěžoval, že můj cvičební režim bere čas od něj. Navázala jsem opatrná přátelství s několika ženami z našeho bytového domu. Scházeli jsme se na kávu nebo sklenku vína a vedli nenáročné rozhovory, které po mně nevyžadovaly nic víc než pouhou přítomnost. Nic z těch změn nebylo dramatické. Nebyla tu žádná náhlá proměna, žádná filmová montáž, ve které se vynořím z kukly jako úplně nový člověk. Léčení bylo pozvolné, po malých krůčcích, často neviditelné komukoli, kromě mě samotné, ale bylo skutečné. A když jsem toho dne, kdy se zhroutila svatba mého ex-manžela, stála u okna, poprvé jsem si naplno uvědomila, jak daleko jsem došla. Telefon zavibroval. Textová zpráva od Chloe. Svatba je oficiálně zrušená. Vanessa vyhrožuje, že všem řekne, že Brandon lhal o časové ose on. Je to naprostý chaos. Jsi v pořádku? Napsala jsem odpověď, která mě samotnou překvapila svou stručností a upřímností. Ve skutečnosti se mám skvěle. Díky, že se ptáš. Protože jsem se měla. Poprvé od chvíle, kdy jsem objevila Brandonovu nevěru, jsem se cítila doopravdy v pořádku. Ne proto, že se mu život rozpadal, i když bych lhala, kdybych tvrdila, že v tom nebyl jistý pocit kosmické spravedlnosti. Cítila jsem se dobře, protože jsem konečně přestala měřit vlastní stav podle něj. Jeho štěstí nebo neštěstí už nebylo mojí starostí. Můj vlastní život, můj vlastní klid, moje vlastní budoucnost byly jediné ukazatele, na kterých teď záleželo. Vzpomněla jsem si na to, co Brandon řekl během našeho posledního rozhovoru. Jeho opožděné zjištění, že to, co jsme měli, bylo skutečné. Jeho přiznání, že zahodil něco cenného kvůli touze, po vzrušení a novosti. Před rokem by mě tahle slova zničila. Uvrhla by mě do spirály žalu a lítosti, do přemítání, jaké by to bylo, kdyby prozřel dřív. Ale teď, když jsem stála ve vlastním bytě, ve městě, které jsem si sama zvolila, jsem chápala, že jeho prozření není mojí zodpovědností.
Vidí pravdu proto, že konečně zažívá následky. Jeho jasnozřivost nevyrůstá z růstu nebo sebereflexe. Vyrůstá z bolesti. A bolest byla něco, co jsem s ním už dále sdílet nehodlala. Slunce za oknem začínalo zapadat, barvilo oblohu odstíny oranžové a růžové, kterých jsem si během manželství nikdy nevšímala. Byla jsem příliš zaměstnaná sledováním Brandonovy nálady, příliš pohlcená snahou být tou manželkou, kterou chtěl, než abych měla prostor všímat si takových malých krás. Ale teď jsem ten prostor měla. Teď jsem měla klid, abych je dokázala ocenit. Telefon znovu zavibroval. Tentokrát psala Megan, kolegyně, se kterou jsem si od svého přeložení vytvořila úzký vztah. Dneska večer na drink? Slyšela jsem, že si měla šílený den. Usmála jsem se a odepsala. Nemáš ani ponětí, ale ano, drink zní skvěle. Fotky ze zrušené svatby se začaly objevovat na sociálních sítích toho večera. Prohlížela jsem si je, když jsem seděla v baru s Megan a mezi doušky koktejlu, který chutnal jako svoboda, přejížděla prstem po displeji. Někdo zachytil fotky místa konání, prázdné židle seřazené v řadách, které nikdy nikdo nezaplní, oltář ozdobený květinami, ke kterému žádná nevěsta nikdy nedojde. Popisky se pohybovaly od soucitných po škodolibé, podle toho, jaký vztah měl ten, který člověk k zúčastněným. Jedna fotka mě zaujala obzvlášť. Zobrazovala Brandona stojícího před místem konání, bez saka, s povolenou kravatou, s tváří vrytými únavou a porážkou. Vedle něj stála Vanessa. Její výraz byl kombinací zuřivosti a zoufalství, kterou objektiv zachytil s brutální ostrostí. I z obyčejné fotografie byla vidět napjatost mezi nimi, úplný rozpad fantazie, kterou se dosud snažili udržet. Megan se naklonila, aby se podívala na displej. To je on? Tvůj ex? Přikývla jsem, cítit se překvapivě odtažitě od toho obrazu. To je on a to je ta, kvůli které mě opustil. Vypadá, jako by někoho každou chvíli zabila. Pravděpodobně k tomu nemá daleko. Odložila jsem telefon a zvedla sklenici. Svatba se měla konat dneska. Jak vidíš, nekonala. Meganin výraz se rozzářil směsicí zvědavosti a šoku. Co se stalo? Teda, jestli o tom chceš mluvit, nemusíš. Přistihla jsem se, že se chci svěřit. Ne z místa bolesti, ale z místa téměř pobaveného odstupu. Celá situace působila neskutečně, jako kdybych živě sledovala nějakou telenovelu. Vyprávěla jsem Megan o odhalení u zkoušky s večeří, o časové ose těhotenství, která neseděla, o možnosti, že dítě možná vůbec není Brandonovo. Řekla jsem jí o zoufalých telefonátech, o blokaci jeho čísla, o momentu, kdy jsem se od muže, který tolik let pohlcoval moji emocionální energii, konečně odpojila. To je šílené, řekla Megan, když jsem skončila. Jako opravdové šílenství. Tohle bys snad nevymyslela ani v seriálu. Vím, přikývla jsem. A ta nejšílenější věc je, že před 6 měsíci by mě to úplně zničilo. Zjištění, že jeho dokonalý nový vztah stál celou dobu na lžích. Že žena, kterou si vybral místo mě, ho od začátku manipulovala. Cítila bych se zadost učiněná, ale zároveň naprosto zdevastovaná. Jakože kdybych jen byla nějak jiná, lepší, víc, možná by nebyl tak zranitelný vůči někomu, jako je ona. Ale teď? Vypila jsem dlouhý doušek a promýšlela odpověď. Teď je mi jich obou vlastně jen líto. Zaslouží si jeden druhého. V tom nejhorším slova smyslu. On je muž, který neumí být v partnerství upřímný. A ona je žena, která tuhle slabost uviděla a využila ji. Cokoliv se mezi nimi teď stane, je jejich problém, ne můj. Rozhovor se pak stočil k lehčím tématům. Megan mi vyprávěla o chlapíkovi, se kterým chodí, zubaři jménem Christopher, který má bohužel tendenci při každém polibku hodnotit stav jejich zubů. Smála jsem se víc, než jsem se smála měsíce. Cítila jsem, jak z mého těla vlnu po vlně odchází napětí, které se ve mně za celý ten den nahromadilo. Když jsem se ten večer vrátila domů, měla jsem v sobě jasno. Skončila jsem s tím, že sleduju, co se děje v Brandonově životě. Fotky, příspěvky na sociálních sítích,
drby zprostředkované přes společné známé, nic z toho mi nesloužilo k jinému účelu než k tomu, aby mě udržovalo připoutanou k minulosti, od které se přitom vědomě snažím odpoutat. Ať už se dělo cokoliv kolem zrušené svatby, možného otcovství, nevyhnutelného rozkolu mezi Brandonem a Vanessou, já to vědět nepotřebovala. Otevřela jsem aplikaci sociálních sítí a začala proces odstraňování všeho, co mi nabízelo okno do jeho života. Společné známé z Louisvilleu, se kterými jsem nemluvila měsíce, vzdálené příbuzné z jeho rodiny, kteří přijali moji žádost o přátelství během našeho manželství, dokonce i Chloe. Té jsem ale nejdřív poslala soukromou zprávu, kde jsem vysvětlila, že tím nekončím naše přátelství, jen si vytvářím nezbytné hranice. Do půlnoci bylo moje digitální spojení s Brandonovým světem přeťaté stejně dokonale jako telefonní kontakt. Existoval už jen v mých vzpomínkách jako kapitola mého života, která byla konečně doopravdy uzavřená. Stála jsem uprostřed svého malého bytu a rozhlížela se po prostoru, který jsem si vytvořila jen pro sebe. Po nábytku, který jsem vybrala, aniž bych s kýmkoliv konzultovala jeho vkus. Po obrazech na stěnách, které odrážely moji osobnost, ne nějaký kompromis mezi dvěma rozdílnými představami. Po rostlinách, které jsem se učila udržet při životě. Malé zelené připomínky toho, že jsem pořád schopná pečovat o růst, i po tolika destrukcích. Tohle byl teď můj život. Ne dozvuky zkrachovalého manželství, ne období rekonvalescence předtím, než začne něco dalšího. Tohle byl můj život. Úplný, celistvý a zcela jen můj. Poprvé po tak dlouhé době, jakou jsem si vůbec dokázala vybavit, jsem cítila opravdové nadšení z vlastní budoucnosti. Uplynulo 6 měsíců. Roční doby se za okny mého charlotteského bytu vystřídaly. Léto přešlo v podzim a ten v mírnou zimu, která sotva vyžadovala těžký kabát. Usadila jsem se v rytmu, který mi připadal čím dál přirozenější, čím dál víc jen můj. Moje kariéra v Larkper & Finch vzkvétala způsoby, které jsem nečekala. Projekt, na kterém jsem pracovala během prvních měsíců v Charlottu, vedl k povýšení a výraznému zvýšení platu. Uznání za přínos, který neměl nic společného s mým osobním životem nebo chaosem, před kterým jsem utekla. Moje nadřízená, bystrá žena jménem Patricia, která vedla kancelář se stejným dílem preciznosti a vřelosti, se pro mě stala svým způsobem mentorkou. Povzbuzovala mě, abych se pouštěla do příležitostí, o kterých bych během manželství nikdy ani neuvažovala. Začala jsem chodit na večerní kurzy textilního designu, vášeň, kterou jsem před lety opustila, když ji Brandon odbyl jako nepraktickou. Pocit látky mezi prsty, meditativnost práce s barvou a vzorem naplnili ve mně místo, o jehož prázdnotě jsem ani netušila. Lektorka naznačila, že mám opravdový talent. Ta poznámka mě rozplakala v autě po hodině, protože jsem už zapomněla, jaké to je být skutečně dobrá v něčem, co mi přináší radost. Zprávy o Brandonovi ke mně občas prosakovaly navzdory mé nejlepší snaze udržet si odstup. Chloe mi jednou za několik měsíců zavolala, aby zjistila, jak se mám, a i když se snažila respektovat moje hranice, občas jí nějaká informace uklouzla. Svatba už nikdy nebyla znovu naplánovaná. Test otcovství potvrdil, že dítě je skutečně Brandonovo, ale škody na jeho vztahu s Vanessou byly podle všeho nenapravitelné. Snažili se spolu zůstat kvůli dítěti, ale rozešli se ještě před jeho narozením. Brandon byl teď svobodným otcem dcery, kterou nikdy neplánoval, počaté v podvodu a zrozené v chaosu. Přišlo o práci v marketingové firmě během toho všeho zmatku. Jeho výkon se pod vahou osobního rozkladu zhoršil. Naposledy, co o něm Chloe slyšela, pracoval na nižší pozici v menší firmě a střídal se v péči o dceru se ženou, která na něj nikdy nepřestala být naštvaná za to, že jejich svatbu zrušil. Poslouchala jsem tyto novinky s něčím, co se blížilo klidu. To škodolibé zadostiučinění, o kterém jsem si myslela, že ho budu cítit, nikdy úplně nepřišlo. Místo toho jsem cítila jakýsi vzdálený soucit s nepořádkem, který si ve svém životě vytvořil. Soucit, který existoval zcela odděleně od jakékoliv touhy,
pomoci nebo zasahovat. On si svou cestu zvolil. Každý jeden krok po ní byl jeho rozhodnutím. Žena, kterou jsem se v Charlotteu stávala, se jen málo podobala ženě, která v potemnělé ložnici v Louisvilleu objevila manželovu nevěru. Ta tehdejší byla pohlcená žalem a sebepochybnostmi. Zpochybňovala všechno, co si myslela, že ví o lásce, důvěře a vlastní hodnotě. Tahle žena, ta, kterou jsem teď vídala v zrcadle, se naučila, že je schopná znovu se vybudovat z popela. Naučila se, že zrada není rozsudkem nad její hodnotou, ale odrazem charakteru někoho jiného. Naučila se, že nejlepší pomsta není destrukce, ale proměna. Často jsem myslela na ten telefonát v den jeho zrušené svatby, na zoufalství v jeho hlase, na to, jak se po mně natahoval jako tonoucí po záchranném kruhu. Na ten okamžik, kdy mi došlo, že cokoliv cítí, už není mojí povinností spravovat. Ten moment byl zlomem, i když jsem si to tehdy neuvědomovala. Tím, že jsem se rozhodla ho nezachraňovat, jsem konečně zachránila sama sebe. Tím, že jsem zablokovala jeho číslo, jsem odblokovala vlastní budoucnost. Tím, že jsem odešla od jeho krize, jsem vykročila ke svému vlastnímu klidu. Když jsem stála ve svém bytě jedno tiché nedělní ráno, s kávou v ruce a sluncem proudícím okny dovnitř, dovolila jsem si cítit hrdost na cestu, kterou jsem ušla. Nebylo to to, co jsem měla naplánované. Nebyla to budoucnost, kterou jsem si představovala, když jsem si v 24 Brandona brala, plná naděje a přesvědčení o naší lásce. Ale byl to život, který jsem si vlastníma rukama postavila z trosek jeho zrady. A byl krásnější než cokoliv, co bych kdy dokázala vytvořit, kdybych zůstala uvězněná v jeho stínu. Brandonovy volby ho zničily způsoby, kterým pravděpodobně dodnes plně nerozumí. Jeho pověst v Louisvilleu utrpěla, jeho kariéra se zastavila. Vztahy s přáteli a rodinou byly napjaté kvůli skandálu zrušené svatby a odhalení Vanessy na podvodu. Stabilní manželství vyměnil za poměr, který se před očima všech, které znal, spektakulárně zhroutil a důsledky se jeho životem nesly dávno poté, co prvotní krize pominula. Některé rány se nikdy úplně nezahojí a ty jeho byly beze zbytku sebou způsobené. Já jsem v dozvucích jeho zrady objevila něco nečekaného. Byla jsem silnější, než jsem si kdy dokázala představit. Žena, která se kdysi zmenšovala, aby se vešla do jeho lhostejnosti, vyrostla v někoho, kdo si bez omluv bere svůj prostor. Kdo si jde za svými vášněmi, aniž by žádal o svolení. Kdo buduje život, který se nemusí zodpovídat nikomu jinému, než jí samotné. Pomsta, po které jsem toužila, nakonec nespočívala v tom sledovat, jak trpí. Spočívala v tom vzkvétat tak naprosto, že se jeho názor na mě stal bezvýznamným. Odložila jsem kávu a usmála se na svůj odraz v okenní tabuli. Moje cesta pomsty mě naučila tu nejdůležitější lekci ze všech. Nejlepší způsob, jak překonat někoho, kdo se tě snažil zmenšit, je stát se někým, koho už nikdy nebude schopen zmenšit znovu.